Takže dobré ráno ještě jednou. Dovolte mi, abych se představil. Moje jméno je Jaroslav Prodělal. Pro ty, kteří mě neznají, působím ve společnosti Old Danny Group, zejména jako konzultant, jako obchodník pro vás, pro všechny. Na dnešek jsme si pro vás připravili webinář obsahující informace k právě uváděným novinkám ve verzi Veeam Backup and Replication verze 7. Co je náplněm dnešního webináře, tak jak už jste si mohli všimnout v programu, jako první bude představení společnosti, které se pokusím co nejvíce zkrátit. Následně bude samotná prezentace ohledně novinek, nových funkcí. Rád bych vám také tady řekl nějakou důležitou informaci, která by vás mohla zajímat. Pozval bych vás na další webináře a určitě vám chci poskytnout kontaktní informace, pokud byste ohledně produktů Veeam nebo konkrétně Veeam Backup and Replication cokoliv potřebovali. Ještě úvodem možná jenom často se zkracuje vlastně celý ten název Veeam Backup and Replication na Veeam, protože Veeam Backup and Replication je stěžejním vlastně jakoby nástrojem vůbec software, který společnost Veeam nabízí, proto Veeam Backup and Replication je často zaměňováno pouze za Veeam a já to budu používat dnes prezentaci také. Jinak pokud byste se někdy náhodou setkali s tím, že někdo vyslovuje společnost Veeam jako VM, tak to je správné vyslovování, ale u nás se zažilo vyslovení Veeam, takže to budeme používat i dnes při prezentaci. Co se týká samotné náplně webináře, tak začneme představením společnosti Veeam. Představíme se produkt Veeam Backup and Replication jako takový, co umí vlastně v současné verzi. Rád bych vás seznámil také s inovacemi, které v tomto produktu byly v průběhu 5 let jeho existence vlastně. Budou následovat informace o těch novinkách, které ve verzi 7 budou. Seznámím vás s edicemi, které budou k dispozici od verze 7, protože je tam změna. Seznámím vás s cenami, které vás čekají od 1.7. Rád bych vás informoval také o aktuálních promo akcích a samozřejmě nezbytné jsou dostupné zdroje, abyste mohli čerpat další informace potom, pokud byste projevili o ten produkt zájem. Naše společnost je na trhu od roku 2005. Od počátku se vlastně věnujeme, nebo snažíme se věnovat aktuálním trendům, které jsou v oblasti IT k dispozici. Začínali jsme vlastně se správou Linuxových a Windowsových serverů, přičemž jsme někdy v roce 2007 se začali věnovat virtualizaci a té se věnujeme, dá se říct, do dneška v největší míře, plus samozřejmě i té správě. Jsme partnerem řady velkých, jak hardwareových, tak softwarových vendorů, jak můžete vidět na tomto slajdu. Zejména bych vypíchnul partnerství se společností Veeam, kde jsme gold partnerem, kterých je pouze pár v České republice. Jinak působíme také na Slovensku, kde máme pobočku Old Danny Group Slovakia, kde jsme schopni samozřejmě také pomoci s jakýmkoliv obchodním případem, který byste i případně tam měli. Mimo to se věnujeme i nějakým vlastním projektům, které sami vyvíjíme, a to, jak na tomhle slajdu vidíte, tak například projekt B-Scale. B-Scale je projekt zaměřený na možnost vytvoření si a následné správy virtuálních serverů vlastně ve veřejném cloudu, v našem datacentru. Je to velmi jednoduchý systém, je to určeno spíš pro testování a pro nějaké menší projekty, pokud potřebujete někde rychle mít vlastní server pro to, abyste mohli třeba poskytovat nějaký webový projekt, tak to je určitě ideální aplikace pro vás. Taky druhý projekt, který vyvíjíme a děláme, tak je tenký klient, který je nazván TikTok jako tenký klient Old Danny Group. Jedná se o tenkého klienta postaveného na procesorech Intel Atom, obsahujících
obsahující software Windows Embedded, aktuálně ve verzi 7. Máme k tomu centrální management, to znamená software pro centrální správu těchto tenkých klientů a zaměřujeme tyto tenké klienty zejména na virtuální desktopovou infrastrukturu, ale v dnešní době protokolů, jako je Remote FX, které se využívají i pro Remote Desktop Services třeba u Microsoftu a chcete přehrávat video, tak už potřebujete klienta s vyšším výkonem, což je právě ten náš. Takže neváhejte poslat poptávku, pokud by vás to zajímalo. Jinak, co se týká našich služeb, tak samozřejmě stěžení jsou pro nás služby, ale řešíme celé IT komplexně, to znamená dodáváme hardware i software, věnujeme se té virtualizaci serverů a také virtualizaci desktopů. S tím souvisí i budování a správa privátních cloudů, která tu virtualizaci jako takovou využívá. Od počátku se věnujeme externí správě serverových systémů na operačních systémech Linux a Windows a nyní i VMware. A poskytujeme k tomuhle tomu vlastně všemu komplexní implementační a konzultační služby. Mimo to, což není úplně naše hlavní náplň, ale věnujeme se i synergickému vývoji aplikací, což je právě příklad třeba té centrální správy tenkých klientů. Věnujeme se vzdělávání a školení pro vás, což jsou například tyto webináře. Můžeme vám poskytnout pomoc při přípravě podkladů pro technickou specifikaci ve výběrovém řízení a můžeme v případě, že se jedná o nějaký větší projekt, kde je třeba zapojeno i více dodavatelů, tak můžeme vám pomoci i zřízení toho projektu, ať už jsme jako dodavatel, anebo čistě jenom jako projektový manažer v tomhle tom. Nyní už se dostáváme k informacím o společnosti VEAM, která byla založena v roce 2006, takže sami vidíte, že to je společnost, která není na trhu nikterak dlouho, nebo na to, jak dlouho společnosti jsou na trhu, tak vlastně nepůsobí zase tak dlouho. Je to společnost, která samozřejmě vznikla z lidí, kteří už působili v této oblasti IT v jiných firmách a založili si potom vlastně společnost VEAM. Za tu dobu její existence se stala lídrem v oblasti ochrany dat ve virtuálním prostředí, protože věnuje se pouze ochraně dat ve virtuálním prostředí, neřeší vůbec vlastně fyzický svět. K tomhle tomu bych měl jednu informaci, která je čerstvá z minulého týdne. Společnost Gartner umístila poprvé společnost, která řeší pouze ochranu dat ve virtuálním prostředí do takzvaného Magic Quadrantu, to znamená do společností, které jsou důležitými hráči na trhu a navíc společnost Gartner umístila VEAM přímo do sekce vlastně vizionářů, jo, což je taková, řekl bych, asi nejprestižnější oblast v tom Magic Quadrantu, takže to je jenom nová informace, kterou jsem dostal včera. Jinak VEAM stále sbírá ocenění za své produkty a právě zejména za VEAM Backup and Replication, za ty inovace, které něm dělá, o kterých si také řekneme. Je to společnost, která má silné postavení na trhu, což je zárukou kontinuálního vývoje, to, že prostě ten software tady ještě za několik let bude. Zároveň se domnívám, že i z této pozice se ta společnost drží vlastně samostatně a ještě nebyla nikým koupena. To samozřejmě neznamená, že ji nikdo nekoupí, ale co jsem viděl akvizice, které se na trhu vlastně prováděly, tak se akvizovaly společnosti, které taky mají nebo měly software na ochranu dat ve virtuálním prostředí, ale VEAM nikdo nekoupil, pravděpodobně si ho majitelé cení natolik, že nikdo nebyl schopen takovou cenu zaplatit. Důležité na společnosti VEAM je také to, že má dostupný obchodní i technický tým pro Českou republiku. Mimo jiné i pro Slovenskou republiku a pro Maďarsko je to tým stejných lidí. Nicméně zase, vzhledem k tomu, jak dlouho tady VEAM na českém trhu působí, tak je to od něj velice vstřícný a progresivní krok, kdy řada i větších vendorů nemá vlastně k dispozici takové zázemí, jako právě VEAM. A věřím tomu, že spousta z vás už se vlastně aspoň mluvila s těmi lidmi, kteří jsou dedikováni právě pro Českou republiku, protože oni aktivně obvolávají klienty a snaží se s nimi mluvit a následně jejich požadavky předávat na nás, na partnery.
Co se týká samotného produktu Backup and Replication, tak pokud by tady byl někdo z vás, kdo toho o něm moc neví, tak je to software, který má v sobě dvě základní funkce, a to je zálohování a replikace dat ve virtuálním prostředí. Vím, říká každopádně, že vždycky je důležitá nejenom záloha, ale i obnova, takže možná, že mezi ty tři hlavní funkce patří i obnova, tak jak je naznačeno na obrázku. Jinak, co je na tom důležité na Veeam Backup and Replication, je, že zálohuje zcela bez agentů, obsahuje takzvanou technologii VPower, pod kterou se, což je vlastně patentovaná technologie společnosti Veeam, pod kterou se schovává Instant VM Recovery, což je možnost obnovit vlastně virtuální stroj přímo ze souboru zálohy. To znamená, vy nemusíte udělat prvně obnovu daného virtuálního stroje z nějakého souboru zálohy a následně ji spustit, ale vy ji můžete spustit přímo z toho souboru té zálohy, což je vlastnost, která je samozřejmě skvělá, protože můžete ten záložní stroj nebo ten zazálohovaný stroj spustit velmi rychle. Mimo to můžete následně udělat pomocí Storage vMotion, můžete z toho souboru zálohy ten stroj přesunout vlastně potom do produkčního prostředí. Další funkcí, o které bude i dneska ještě řeč, je virtuální laboratoř, neboli takzvaný on-demand sandbox, který vlastně umožňuje to, že vy, když potřebujete si něco třeba otestovat a potřebujete vlastně otestovat něco, co je v záloze, co už bylo zazálohováno, tak když byste to jenom prostě obnovili a pustili, tak samozřejmě dojde k na vaší produkční síti ke kolizím, ke kolizi IP adres, ke kolizi SSID, pokud se týká Windows serveru. A tomu, abyste nemuseli nic měnit a přitom to mohli otestovat vlastně, jako by to bylo na produkčním stroji, slouží právě ten on-demand sandbox, který vám obnoví ty virtuální stroje do prostředí, které je vlastně nějakým způsobem ohraničeno, je odděleno od toho produkčního virtuální sítí a vy potom můžete vlastně využívat ty stejné IP adresy a úplně stejný systém a otestovat to. Hodí se to například proto, kdybyste třeba chtěli udělat, dejme tomu, aktualizaci Exchange, nějaký velký rollup, tak vy si prvně můžete obnovit Active Directory, Exchangeový server z databází, Exchangeový server jako takový, můžete provést ten rollup. Vyzkoušet si to právě v tomhletom sandboxu a pokud to projde, můžete to aplikovat na produkční prostředí. Tak k tomu je tohleto určeno, bude o tom ještě dneska řeč. Co se týká Share Backup technologie, tak to je taky jedna z unikátních věcí, které Veeam již umí od verze 5. A to vlastně umožňuje, že vy, když uděláte zálohu, tak abyste měli jistotu, že ta záloha následně půjde obnovit, tak vy potom můžete spustit proces i udělá automatizovaně obnovu toho virtuálního stroje, který byl zálohován, pustí na něm nějakou sadu testů a bude vás informovat o tom, pokud něco neprojde, můžete být samozřejmě informováni o tom, že to i dobře dopadlo. Každopádně je důležité, abyste se dozvěděli, že to třeba nešlo, tím pádem máte informaci, že ten stroj nejde obnovit. Automatizuje se tímto způsobem vlastně nějaké testování těch záloh, které by se mělo pravděpodobně dělat. Další vlastností je takzvaný UR, což je Universal Application Item Recovery. Je to funkce, která umožňuje vlastně ze záloh těch jednotlivých virtuálních strojů vytahovat jednotlivé položky aplikací. Takže v případě, že máte třeba Exchangeový server, potřebujete obnovit jednu zprávu, tak nemusíte vlastně obnovovat celý virtuální stroj a potom nějakými dalšími nástroji řešit obnovu té dané zprávy, která byla smazána, ale použijete nástroje Veeamu, které vlastně se podívají do té zálohy až přímo na úroveň databáze Exchange a můžete obnovit potom jenom tu zprávu pomocí toho nástroje. Stejně tak můžete obnovit objekty z Active Directory, objekty z SQL serveru a nově se budeme bavit i o tom, že to jde i ze SharePointu.
Mimo jiné to jde samozřejmě jakoby i z dalších aplikací, ale tam už potom musíte samozřejmě jakoby obnovovat. Ten virtuální server není už proto nástroj od Veeamu, ty jsou pouze pro vyjmenované aplikace. No, mezi základní vlastnosti Veeam Backup and Replication patří také deduplikace a komprese, což jsou důležité věci, protože dneska zálohujeme vlastně celé ty virtuály, takže aby tam nedocházelo zbytečnému nárůstu dat, což je samozřejmě řešeno i tím, že kromě toho, že jsou k dispozici plné zálohy, tak můžete dělat rozdílové zálohy nebo reverzní zálohy. Tím pádem zálohujete vždycky jenom rozdíl od té poslední zálohy, která byla provedena. No a velmi důležitá vlastnost je, že Veeam Backup and Replication podporuje nejenom VMware vSphere, ale také Microsoft Hyper-V. Nyní k těm inovacím, o kterých jsem mluvil, takže vlastně Veeam Backup and Replication je na trhu někde od roku 2008. Jak můžete vidět, už v té době uměl zálohovat a replikovat zároveň. Byla zde možnost obnovit soubory přímo z té zálohy. Nemuseli jste obnovovat virtuál, jít do něj a hledat v něm ty soubory, ale přímo obnovit soubory. Byla tam deduplikace. Potom syntetický full backup, to je vlastně možnost, kdy vy z jednotlivých rozdílových záloh třeba vždycky na konci týdne složíte jakoby plnou zálohu. Jo, je to, tomu se říká syntetický full backup. No, potom následovala verze 2, která měla podporu vlastně frameworku pro zálohování, který byl uveden ve VMware, tenkrát ještě VMware Infrastructure verze 3, VCB takzvané. Potom v roce 2009 verze 3, kdy bylo možno obnovovat soubory přímo z Linuxových operačních systémů, to v té době byla také poměrně unikátní věc. A ve verzi 3 byla i možnost zálohovat vlastně ESXi pomocí nativních vlastností Veeamu bez podpory toho frameworku VCB. Tady bych zmínil důležitou věc, že v té době bylo možnost vlastně zálohovat i verzi ESXi, která je k dispozici zdarma, což ve verzi 4 bylo odstraněno, protože VMware tohleto zakázal a uzavřel takzvaná vStorage API. A proto, abyste mohli zálohovat VMware vSphere, potřebujete mít alespoň minimální licenci na daném ESXi serveru nebo na daných ESXi serverech, která se jmenuje VMware vSphere Essentials. Jo, pokud by vás to zajímalo, zase můžu potom k tomu dodat více informací. Na konci roku 2009 verze 4, kde byl vydán vlastně centrální management, to znamená, že jste následně mohli spravovat více zálohovacích serverů dohromady, to platí stále. Zároveň se podařilo vlastně dát do Veeamu podporu vStorage API, které byly novinkou vlastně VMware vSphere verze 4. Podpora pro CBT, to je technologie Changebook Tracking, která je ve VMware vSphere, takže Veeam ji uměl využívat v této verzi a začala fungovat replikace ESXi na ESXi, což je důležitá věc, protože ESXi vlastně začínalo, že původně byl velký ESX server ze servisní konzolí. ESXi byla novinka, která se postupně dostávala na trh. Dneska už v srpnu bude ukončen vlastně úplně vývoj aktualizace ESX jako takového, bude dál k dispozici jenom ESXi. Na konci roku 2010 potom uvolněna verze 5, což byl, řekl bych, od té první verze takový největší přelom, kdy byla k dispozici technologie vPower, o které jsem mluvil předtím, která obsahuje Instant VM Recovery, Shared Backup a univerzální obnovu položek aplikací, on-demand sandbox a ještě indexing, to znamená, že vy můžete vlastně hledat soubory prostřednictvím portálu, který je k dispozici, které vlastně jsou v těch virtuálních strojích, následně si najít ten soubor a obnovit ho z daného virtuálního stroje, i když nevíte třeba, kde se přímo nachází. Následovala verze 6,
v které bych jako nejdůležitější vlastnost viděl to, že byla přidána podpora Hyper-V. Potom ve verzi 6.1, co je důležité, bych řekl, tak je uvolnění softwaru VimZip, což je Vim Backup and Replication ve zjednodušené verzi, dostupný zdarma. To znamená, že pokud nemáte koupenou licenci, můžete ten VimZip použít pro zálohování daného nějakých virtuálních strojů a můžete třeba přenést někam jinam, kde můžete zase potom obnovit, využijete tam deduplikace, komprese, všechny tyhle ty vlastnosti to má. Nevýhodou je, že se tam, samozřejmě je to verze zdarma, nedají se tam ty úlohy plánovat, takže se to nespouští automaticky, musíte to dělat ručně, ale lze tam dělat jenom plné zálohy, to znamená full backup. Potom následovala verze 6.5, která je vlastně do dneška aktuální, to znamená předtím, než bude vydána verze 7, tak platí pořád verze 6 jako aktuální. Co se týká vlastně ještě dalších vylepšení, tak Vim Explorer for Microsoft Exchange je software, který umí prohledávat vlastně exchangeovou databázi a následně případně i obnovovat položky. Ten Explorer for Microsoft Exchange je k dispozici zdarma. A mimo jiné byl uvolněn i Explorer for Sun Snapshots, což je zase možnost jakoby na diskovém poli si prohlížet snapshoty. Tak zahlídnul jsem tady položený dotaz, jestli je možno indexovat i soubory na Linuxových operačních systémech, tak tam si myslím, že odpověď je ne, protože to nešlo a nevím o tom, že by se to změnilo. Jistý si tím 100% nejsem, takže ten dotaz, když tak zodpovíme následně, ale na 99% to možné není, protože tady ta indexovací služba využívá služby Windows Service, Indexing Service, nebo jak se to jmenuje, tím pádem na Linuxu nic takového není, tam by to muselo jakoby přímo si projít tu strukturu těch souborů, ale nevím o tom, že by to teda bylo. Tak a nyní už k samotným novinkám a vlastnostem ve Vimu verze 7. Jedna z nejdůležitějších funkcí, která tady je, je vlastně záložní kopie, jedná se o záložní kopii záloh. Tady ta funkce v sobě skrývá vlastně možnost toho, že když uděláte si lokální zálohu, tak následně si můžete vytvořit zase úlohu, která tuto zálohu pošle na nějakou jinou lokalitu. Důležité je, že se jedná o možnost inkrementálního odesílání těch dat. Můžete si vybrat jenom určité virtuální stroje, to znamená, nemusíte zase odesílat všechny, takže když to řeknu trošku techničtěji, tak když si založíte úlohu, vytvoříte úlohu, která vám zálohuje několik virtuálních strojů dohromady, tak vy následně si můžete vytvořit úlohu, která bude kopírovat ale jenom určité stroje, třeba z té jedné zálohy, z té jedné zálohovací úlohy. Máte možnost nastavit si frekvence, i jak často se to vlastně bude kopírovat na tu záložní lokalitu. A co je tady jako jedna z velmi důležitých funkcí, tak je zabudovaná WAN akcelerace, o které budeme mluvit ještě následně. Tady ta funkce té záložní kopie vám umožňuje automaticky spravovat archivy záloh. To znamená, že vy si takovýmto způsobem můžete vlastně ty svoje zálohy archivovat. Takže příkladem může být to, že vy virtuální stroj nebo vybrané virtuální stroje zálohujete každý den, ale jednou za týden je odešlete na záložní lokalitu. Tak tohle je základní funkce vlastně téhleté funkcionality, která bude dostupná ve verzi 7. Zabudovaná WAN akcelerace je jedna ze strany Vimu nejvíce propagovaných vlastností a funkcí a Vim ji považuje za velmi klíčovou. Řeší vlastně problém odesílání záloh do vzdálené lokality, protože
to, když potřebujete ty archivy takovým způsobem dělat, nebo když potřebujete data někam odnášet dál, tak můžete to dělat, a řada našich zákazníků to tak i dělá, že vlastně ty zálohy, první ta zálohu je na disk, to znamená disk to disk, a následně dělá zálohu ještě na pásku, já bych to nazval právě tou archivací, nicméně tu pásku musí někdo někam odnést, musí někde uchovávat, musí tam na to být nějaký proces a musí kolem toho být pár lidí, které tohleto zařídí. Když to budete posílat jenom po tom internetu, po síti, tak jste často limitováni tím, jaké máte internetové připojení, což může zase komplikovat možnost tohoto vůbec někam odesílat, zejména pokud máte nějaké virtuální stroje s velkými daty, s velkým množstvím dat uvnitř. Potom, když můžete, samozřejmě už v dnešní době existují vlastně WAN akcelerátory, které jsou k dispozici, můžete dát na každou stranu, vlastně na jednu lokalitu, na druhou lokalitu dáte nějaký akcelerátor a oni mezi sebou jsou schopni optimalizovat ten provoz takovým způsobem, že se vlastně sníží náročnost. Nicméně tady jde o to, že ty WAN akcelerátory v naprosté většině musí být jakoby schopny znát ten provoz, nebo respektive musí znát třeba ten konkrétní protokol, aby byli schopné ho dostatečně optimalizovat. Takže je tam poměrně komplikované tohleto vyřešit. Samozřejmě, pokud by existoval takový WAN akcelerátor, který bude umět třeba pracovat s tím vímem, přímo bude znát tu strukturu třeba těch dat, jak to tam je, tak může potom vhodně dělat nějakou deduplikaci a může ty data odesílat, ale nic takového k dispozici není, nebo o tom nemám informace. Vím, že byl k dispozici nějaký softwarový nástroj, který byl jakoby akcelerátor, ale nikdy jsem to neviděl nasazeno a asi se to příliš neprosadilo. Nicméně Vím vlastně přímo do produktu Vim Backup and Replication vyvinul, to znamená, není to koupená technologie, ale je to přímo vyvinuto vývojáři ve Vimu, tak vytvořil pro něj vlastně tuhletu vanovskou akceleraci, která dokáže optimalizovat to odesílání těch dat po vzdálené síti zcela bez použití klientů. No, tady pár informací o tom, co to je WAN akcelerace, tak já myslím, že jsem to zmínil už v tom předchozím slajdu, takže nemá cenu příliš se tady tomu věnovat. WAN akcelerace prostě zrychluje přenos dat po síti tím, že snižuje množství dat, které je nutno přenést. Jo, takže jedná se tam o nějakou deduplikaci a o to, že vlastně pošlete jenom určitá data, neposíláte stejná data vícekrát a znáte i ten cíl, abyste samozřejmě mohli tady tohleto udělat. Na trhu je těch akcelerátorů řada, tady vidím v těch příkladech právě nějaký Riverbed Steelhead, tak to se domnívám, že bylo to, o čem jsem slyšel, že tam byla nějaká spolupráce mezi Vimem a touhletou společností, ale nejsem si úplně jist, nicméně dneska už to není důležité, protože Vim tu akceleraci má sám v sobě. Tady je vidět na schematickém obrázku vlastně, jak to vůbec funguje, takže jak vidíte, máte jak VMware nebo Hyper-V infrastrukturu, která je napojena do nějakého produkčního úložiště. Z toho si uděláte zálohu na primární úložiště záloh, to znamená na vaše nějaké diskové pole určené pro zálohy, na nějakou NASku, kterou na to máte určenou, a následně tuto zálohu nebo určité virtuální stroje z té zálohy můžete odkopírovat, odeslat na nějakou jinou lokalitu, s tím, že můžete navíc využít ještě tu WAN akceleraci. Tady bych zmínil to, že do teďka bylo to odesílání, nebo respektive vůbec zálohování, když jste chtěli přímo posílat ty zálohy výmovské do nějakého internetového úložiště, tak to nebylo úplně technicky jednoduché, museli se kvůli tomu otvírat nějaké porty na firewallu, protože ten Vim komunikuje dvoucestně nějakým způsobem jakoby při tom odesílání té zálohy a bylo potřeba vlastně
jo, nastavit nějakou komunikaci na firewallu, otevřít, aby to vůbec bylo možné, což samozřejmě není příliš optimální takovýhle zásah do infrastruktury dělat. Nicméně tady touhletou funkcionalitou záložních kopií těch záloh, tady tenhle ten problém odpadá, bude to být možno uděláno vlastně nativně přímo ve Veeamu, bez toho, aniž by to nějak zasahovalo do síťové infrastruktury. Druhou klíčovou vlastně funkcí nebo Veeamem označovanou za velmi klíčovou je možnost zálohy ze snapshotu diskového pole. Tady ta funkce je dostupná prozatím pouze pro HP disková pole, jak vidíte dole na slajdu, ale u ostatních vendorů to bude časem k dispozici také. Kdy to bude, to zatím nikdo neví, protože vím, tuhle tu informaci nezveřejnil, nicméně věřím tomu, že i pro ostatní vlastně ty výrobce diskových polí to bude k dispozici, aby mohli tuto výhodu využívat. Aktuálně je tady ta funkce, nebo bude dostupná pouze pro vSphere, ale zase je jenom otázka nějaké aktualizace, kdy to bude k dispozici pro Hyper-V. Co se týká, proč jakoby vůbec takovouhle funkci dělat, tak je to jednoduchá věc. Zase jde čistě o to, že se dělá takzvaný offload toho zálohování z té infrastruktury. To znamená, že to nemá potom dopad na výkon těch samotných virtuálních strojů. Nemá to dopad na výkon, protože se přímo nezasahuje do těch virtuálních strojů, ale jde se přímo na diskové pole a na tom diskovém poli se využije snapshotu, to znamená nějakého nativní funkce toho diskového pole, kdy se vytvoří ten snapshot a pomocí něho se potom udělá ta záloha, takže se to vlastně vůbec nedotkne provozu toho samotného virtuálu. Nejde se tam prostě přes virtuál, ale jde se tam na úrovni diskového pole. Výhodou je to, že vy si můžete ty zálohy dělat častěji, protože to nezatěžuje ten systém, je to samozřejmě rychlejší a využijete tím jak technologii toho diskového pole, tak vlastně i ty funkce, které má k dispozici VMware vSphere v sobě, jo, které taky vlastně jsou potom, tam jsou integrační API, které umí pracovat s těmi diskovými poli, takže tam potom tohleto vlastně všechno spolu synergicky pěkně využíváte. No a teďka potom, co se týká nějakých nových vlastností, které vím sice neoznačuje za klíčové, ale já považuji řadu z nich za velmi užitečných, tak o těch si řekneme nyní. Tady bych rád uvedl ještě to, že kromě těchto specificky vyjmenovaných vlastností, které třeba ne všichni z vás využijí, tak je jakoby potřeba vědět, že kromě toho Veeam ještě obsahuje, nebo bylo zveřejněno, že bude obsahovat dalších 50 vylepšení. A to jsou vylepšení, které se týkají zejména toho jádra toho systému. Takže pro ty z vás, kteří třeba ve verzi standard, jak uvidíte, nezískáte příliš mnoho těchto nových funkcí, tak díky tomu, že si platíte maintenance, to znamená, platíte si to předplatné a podporu pro ten produkt, tak vy díky tomu samozřejmě získáte i možnost získat tu novou verzi, která bude mít vylepšené jádro. Většinou se jedná o to, že to je rychlejší, má to třeba kvalitnější tu reduplikaci, má to nějaké úpravy uživatelského rozhraní, vždycky je to k lepšímu. A samozřejmě ten maintenance vám zajišťuje i to, že jste schopni v případě, že se aktualizuje verze vSphere, tak vy jste následně schopni v podstatě i si aktualizovat na poslední verzi Veeamu, abyste to vůbec mohli využívat. Takže asi pro menšinu z vás je důležitá věc, že se vylepšilo zálohování a obnova pro vCloud Director. V dnešní době v podstatě bylo možné pouze zálohování a obnova virtuálních strojů spravovaných vCloud Directorem, ale ve velmi zjednodušené formě. Nyní ve verzi 7 bude k dispozici jako možnost zálohy všech VApp, jejich metadat a atributů.
což je důležité následně pro jejich obnovu. Jinak VApp je kontejner, to je z názvu sloví VMware vSphere. VApp je kontejner, který obsahuje servery virtuální, které spolu nějakým způsobem souvisí. A v tom kontejneru on je schopen řídit potom třeba pořadí jejich spouštění a nějaké priority, právě nějaká metadata tam nastavení atributů. Můžete tam pomocí těch VApp vlastně nasadit celou aplikaci, jako aniž byste museli vybírat jednotlivé servery, které k tomu potřebujete, tak máme ten VApp, která obsahuje tyto servery a celou ji nasadíte. Je to takové sdružení vlastně těch systémů, které třeba jsou potřeba pro chod. Jako příklad můžu uvést nějakou webovou aplikaci, která potřebuje samozřejmě aplikační server, kde běží ten samotný program, potřebuje databázový server a třeba i proxy server nějaký, nebo load balancing server, takže tyhle ty tři systémy sjednotíte do VApp a ta VApp následně s ním potom pracujete jako s jedním systémem, který spolu už se souvisí. Jo, takže tolik k VApp. A jinak potom, pokud někdo máte k dispozici i software VeeamOne, který je k dispozici v balíku Veeam Backup Management Suite, o čem si řekneme potom v těch edicích, tak můžete využít i rozšířeného monitorování a reportingu právě vCloud Directoru. Velmi důležitá vlastnost, velmi důležitá funkce, které se Veeam dlouho bránil, tak je nativní podpora pásek, protože pásky ještě nejsou mrtvé a řada zákazníků na pásky zálohuje, i našich zákazníků. Museli jsme to řešit tak, jak je vlastně uvedeno dnes, že Veeam podporoval nebo podporuje do dneška kopírování záloh na pásky pomocí nástrojů třetích stran, což jako ta podpora jeho souvisí v tom, že vy můžete následně po nějaké úloze, která v tom Veeamu je naplánovaná, tak vy můžete následně spustit skript, který po dokončení té zálohy provede její skopírování na tu pásku. Jo, takže to je veškerá podpora, která doteďka byla, nicméně nově ve verzi 7 se bude jednat o nativní podporu páskových mechanik, páskových knihoven i virtuálních páskových knihoven. Bude to plně integrováno do prostředí vlastně VMware, do prostředí Veeam Backup and Replication 7. Jo. Tam důležité vlastnosti i sledování vlastně těch jednotlivých virtuálních strojů, to znamená, kde na konkrétní části té pásky jsou uloženy a jejich body obnovy, aby se to nechalo obnovit. Tady tohle to zmiňuji zejména i z toho důvodu, že třeba ve verzi standard tady tohleto sledování není k dispozici a je k dispozici pak až v Enterprise a Enterprise Plus edici. Veeam Explorer for Microsoft Exchange je obdobný, jako je Veeam Explorer for Microsoft. Pardon, teď jsem se asi přeřekl. Veeam Explorer for Microsoft SharePoint je to vlastně to samé analogicky, jako je Veeam Explorer for Microsoft Exchange, kde vy můžete pomocí tohoto Exploreru si vlastně bez toho, aniž byste si obnovovali databázy SharePointu, tak vy můžete tímhletím procházet a můžete následně z toho obnovovat jednotlivé položky. Jo, to je důležitá věc, že vy nemusíte zase řešit ten SharePoint, abyste si to museli obnovit a nějakými nástroji buď toho SharePointu nebo přímo v databázi jste musel něco obnovovat, tady to prostě vyřešíte přímo nativním nástrojem Veeamu, který bude k dispozici ve verzi 7. No potom vlastně už teď je k dispozici ve Veeamu takzvaná funkce One Click Restore, což znamená, že vy si pouze najdete soubor, který chcete obnovit a když dáte ten One Click Restore, tak onoho to už se vás to nebude na nic ptát, prostě udělá to obnovu toho souboru na původní umístění, kde byl. Tečka. Jo. To je One Click Restore. Nově ten One Click Restore bude možno použít nejenom na soubory, ale budete moc použít na obnovu jednotlivých virtuálních strojů a budete moc taky delegovat práva na to, aby mohl tu obnovu dělat někdo jiný. Jo, to znamená, že nebudete muset nutně dělat nějaký hlavní administrátor, ale budete to moct delegovat dál.
kam až přesně, nebo kdo všechno a jaké možnosti u toho delegování budou, zatím nevím, ale věřím tomu, že to bude uděláno tak, aby třeba, protože to bude určitě navázáno na Active Directory, takže i možná podle nějakých oprávnění v Active Directory takováhle delegace bude možná. Jako velmi zajímavou vlastnost, novou funkci, nový nástroj, vidím vlastně ten vSphere Web Client plugin, který už existuje dnes, ale umožňuje jenom zobrazení nějakých posledních statusů zálohovacích úloh. Nově ve verzi 7 bude mnohem větší integrace už s tím webovým vSphere klientem. Tady bych jenom ještě uvedl bokem, že vlastně vSphere Web Client je od verze 5.1 VMwarem uváděn jako hlavní administrační nástroj, to znamená, už to není vlastně vSphere Client, ta aplikace dotnetová na pouze pro Windows, ale už je to vSphere Web Client, to znamená nějaká webová aplikace, která by měla být hlavním nástrojem pro tu správu, nicméně ten přechod není ostrý, protože řada vendorů právě má pluginy pro ten klasický plnohodnotný vSphere Client a teprve se dělají ty klienty nebo ty pluginy pro ten webový a zároveň samozřejmě ne úplně všechny funkce jsou v tom webovém už, ale naprostá většina, každopádně VMware už to tlačí jako primární rozhraní. Proto i vím vlastně tím, že vylepšuje ten plugin tento, tak si myslím, že je to hodně zajímavé právě pro ty z vás, kteří už chtějí používat to webové rozhraní, zejména pro zákazníky, kteří jedou na Linuxu nebo na Macu, tak to byl poměrně problém, protože museli řešit nějaké Windowsy, aby se vůbec dostali k té infrastruktuře. No, co se týká toho, co bude nového v tom pluginu, tak bude tam vlastně možno vidět ty zálohovací úlohy, které proběhly, to znamená nejenom poslední, ale všechny, nebo tak, jak byste to viděli třeba přímo v konzoli od WinBackup and Replication, budete moct přímo sledovat ty zálohy z vSphere, to znamená probíhající úlohy, budete moct sledovat tak, jak to také běží. A zase, když použijete VimOne, nebo když budete mít balík WinBackup Management Suite, kde je VimOne nástroj součástí, tak budete moct vlastně zase mít nějaký monitoring a reporting té infrastruktury. Důležitá je třeba identifikace nechráněných virtuálních strojů, což už dneska vlastně ten VimOne také umí. Takže kdo z vás třeba používá, když máte třeba balík Vim Essentials nebo VimBackup, dneska se to jmenuje Vim Management Suite, nově se to bude jmenovat VimBackup Management Suite, řekneme si to potom v těch edicích, tak kdo z vás už tohleto máte a ten nástroj využíváte, tak víte, že ta identifikace těch nechráněných virtuálů tam je, nicméně teďka bude součástí přímo toho pluginu pro ten webový klient vSphere. Virtual Lab, podpora pro Hyper-V, takže o tom, co to je Virtual Lab, o tom jsem mluvil na začátku vlastně v tom, co už vím, Backup and Replication ve verzi 6.5 aktuálně umí. Takže jedná se o nějakou možnost, kdy vy můžete si ze záloh obnovit stroje, aniž byste ovlivňovali produkční prostředí, něco si na nich testovat. Tahle ta funkce byla doteďka možná pouze pro VMware zálohy, nyní to bude i pro Hyper-V zálohy, takže to rozšíření vlastně těch funkcí i pro Microsoft Hyper-V. Jinak tady v té tabulce vidíte vlastně, co díky tomu Virtual Labu můžete všechno dělat, tak ten Virtual Lab je používaný právě pro ten Sherbicat, pro to ověřování té obnovitelnosti, o tom jsem taky mluvil na začátku, pro možnost obnovování těch aplikačních položek, protože tam to funguje tak, že vy musí ten virtuální stroj obnovit a pak se jakoby do něj dostat, ale to je vám skryto, takže vy tady tohleto nevidíte, stejně jako u toho Sherbicapu, tam vás vůbec nezajímá, jak to dělá, ale využívá tady pro tenhle ten Virtual Lab, no a nebo můžete to použít na ten on-demand sandbox, což jsem bral jako, že skoro jedna ta samá věc jako Virtual Lab nebo on-demand sandbox, prostě to izolované prostředí, že tam máte.
Nově a zatím pouze pro VMware bude k dispozici tento virtual lab pro repliky, to znamená, že vy tady budete mít možnost, v případě, že si třeba replikujete do nějaké jiné lokality virtuální stroje, tak budete moct tyto repliky použít právě k tomu, že si vytvoříte ten virtual lab. To znamená, ty výhody, které tam jsou, jsou jednoduché, můžete vlastně testovat disaster recovery rovnou z těch replik, tak jak by to mělo být. Můžete dělat ten on-demand sandbox, nějaké testování mimo produkční síť, což zase umožní to, že nezatěžujete zbytečně to produkční infrastrukturu. Můžete to dělat právě na té replice jako takové. Takže zase vylepšení pro lepší správu, flexibilnější vlastně správu celé té infrastruktury díky a pomocí VMu. No a tady už je jenom nějaké shrnutí vlastně těch vlastností, takže co jsme si říkali na začátku, je to ta zabudovaná WAN akcelerace, následuje ta záloha ze snapshotu diskového pole, vylepšené zálohování, obnova pro vCloud Director, nativní podpora pásek, velmi důležitá funkce, Virtual Lab pro repliky a vSphere Web Client Plugin, zase velmi zajímavá funkce, si myslím, zejména pro ty z vás, kteří chtějí používat nějaké jednotné rozhraní pro správu. No potom Veeam Explorer pro Microsoft SharePoint, možnost samoobslužné obnovy virtuálních strojů a souborů a virtuála pro Hyper-V zatím pouze ze záloh, jo, protože z repliky je to dostupné pro VMware pouze. Tak a dostáváme se už k tomu, jak to bude vlastně všechno balené a dodávané. Takže důležitá věc, která zde je, je to, že bude nově dostupná edice Enterprise Plus. Neúplně potěšující zpráva je to pro ty z vás, kteří využíváte balík Veeam Essentials, protože nebude zatím, a nevím, jestli vůbec, nebude Enterprise Plus edice dostupná pro balíky Veeam Essentials. Budete ji mít k dispozici pro klasický Veeam Backup and Replication a pro Veeam Backup Management Suite, který obsahuje Veeam Backup and Replication a Veeam One. Jo, takže vlastně tady pro tyhle ty bude k dispozici, ale ne pro Veeam Essentials, nicméně zahlédl jsem nějakou diskuzi na fórech Veeamu, kde uživatelé tohleto poměrně kritizovali, Veeam se snažil to obhajovat, že ten Veeam Essentials je tak zlevněný balík, že se mu moc nevyplatí, takže se mu do toho nechce moc pouštět, nicméně pokud ten tlak bude velký, tak věřím tomu, že se to změní, nicméně nikdo neví, jak to bude. Já bych se tady na chvilinku zastavil pro ty z vás, kteří třeba nevědí, jakým způsobem se Veeam přímo licencuje, protože tady na to není přímo slide. Tak licencování je u produktů Veeam Backup and Replication a Veeam Backup and Management Suite, je to per CPU. Per CPU v tomto případě znamená, že vy musíte zalicencovat ty ESX nebo Hyper-V servery, na kterých vám běží ty virtuální stroje, které chcete zálohovat nebo replikovat nebo monitorovat, jo? Pokud máte ten management suite s Veeam One softwarem. Takže například máte 4 servery, z toho 3 používáte pro virtualizaci a z těch 3 serverů chcete zálohovat ty virtuální stroje, které tam běží, na ten 4., který je. Takže a na těch 3 serverech máte po 2 procesorech, tak musíte si koupit licenci na 6 procesorů. Na ten, na který zálohujete, nepotřebujete žádnou licenci, maximálně licenci na Windows, kde nainstalujete vlastně ten Veeam Backup and Replication jako takový, nebo Veeam One případně. Takže potřebujete 6 CPU licencí, to samé se týká replikace. Takže vy, když replikujete, tak musíte vždycky replikovat na nějaký jiný hypervizor, to znamená z ESXi na ESXi nebo Hyper-V na Hyper-V. Ale tu destinaci, to znamená v případě, že máte 3 servery s virtuálními stroji a pak máte nějaký 4. server, na který pouze nahráváte repliky, nebo jakoby kopírujete ty repliky,
tak ten se nelicencuje. Takže zase vám stačí 3 servery po 2 procesorech, 6 procesorů. V případě, že byste ale třeba replikovali kříže mezi dvěma servery, tak samozřejmě už musíte mít zalicencovány i ty servery. Co se týká samotných procesorů, tak ještě se dělí na 3 skupiny licence. A to je tier A, B a C. A dělí se to podle počtu jader. Takže tier A je do 6 jader, tier B je 7 až 12 a tier C je 13 až 18. Rozdíl je v ceně. Tier A základní cena, tier B plus 50% a tier C, teďka bych vám nelhal, ale tuším, že to je plus 25% od tier B. Jo, takže, takže ten rozdíl je tam poměrně značný. Takže tohle je důležité zvážit. Co se týká Veeam Essentials, tak Veeam Essentials je opravdu speciální balík za velmi výhodnou cenu. Nakupuje se v balíku po 2 procesorech, takže si můžete koupit vždycky jeden balíček, jedna položka v ceníku, jsou prostě 2 sokety. A můžete si ale maximálně koupit 6 soketů na jednu organizaci, na jednu firmu. Jo, takže ten Essentials je limitován tím, že nemůžete to použít pro nasazení na 10 fyzických strojů. Můžete to použít maximálně na 6 procesorů. Nemusíte teda na 3 servery, může to být rozloženo jinak, ale maximálně 6 procesorů. Jinak to rozdělení podle jader se týká i Veeam Essentials, takže tier A, B a C a jiná cena. Podle toho. Tak tady už vidíte, co se týká těch jednotlivých edic, tak jejich funkce. Tady je důležité zmínit právě to, že co se týká edice Enterprise Plus, tak tam jediný rozdíl od Enterprise je, že bude mít tu vanovskou akceleraci a bude podporovat zálohu ze snapshotu diskového pole. Jo, to jsou vlastně jediné dvě funkcionality, které odlišují tu Enterprise a Enterprise Plus a samozřejmě taky cena, které se dostaneme následně. Tady bych uvedl teda, že pro edici standard bude k dispozici možnost té záložní kopie, ten direct transfer je ta záložní kopie, o které jsme se bavili, akorát tu tabulku nemám přeloženou kompletně. Bude tam ta nativní podpora pásek, ale bude možnost pouze přehrávat ty soubory vlastně těch záloh. Jo, takže, jak jsem říkal, nebude tam možnost toho sledování právě těch jednotlivých virtuálních strojů, takže nebudete si moc říct, že chcete obnovit tenhle virtuál, ale budete tam moc zálohovat jenom ty soubory záloh, pak musíte tu zálohu obnovit, následně naimportovat do Veeamu a teprve z ní udělat podporu. Jo, takže ta možnost tam bude omezená v podstatě. Se dá říct, že to bude fungovat, jako když jste používali teďka nástroj třetí strany, takže jste si Veeamem udělali zálohu, tím vám vznikl nějaký záložní soubor a tenhle ten soubor jste následně odkopírovali na pásku. Tak to je to, co bude k dispozici vlastně teďka v té edici standard. Jo, jinak vCloud Director, zase nějaká jenom pouze náhled, jo, nebude tam možnost záloh obnovy, a u toho SharePointu, tak tam nebudete moc obnovit na to původní místo, ale budete muset vlastně si to obnovit někam a pak si to tam dát na to konkrétní místo, kde to původně bylo, tu obnovenou položku a nebude k dispozici vSphere Web Client. Z tohohle toho důvodu tady je vidět, že prostě ta standard verze je pouze základní a vychází to i z toho, jakoby z těch potřeb, které máte. To znamená, jestliže potřebujete pouze zálohování a replikaci, to znamená něco jednoduchého, ale využíváte ten kompletní engine, který tam je, to znamená to jádro toho systému, veškerá vylepšení, která jsou na úrovni jádra, na úrovni uživatelského rozhraní, co jsou potom přímo třeba co se týká deduplikace, komprese, možností různých, jaké úlohy můžete nastavovat, tak to všechno je v té standardní verzi samozřejmě obsaženo, ale už tam nejsou ty funkce, které vám pomůžou třeba s efektivnější zprávou, s flexibilnější. Jo, to, co je třeba v té Enterprise
A ta Enterprise Plus edice, ta už je, řekl bych, zejména pro náročné, alespoň pokud se týká teda i ceny její, tak ta cena je poměrně vysoká, k čemu se dostáváme nyní. A to jsou právě změny cen. Tady ty příklady, nebo to, co tady vidíte jenom, tak to je příklad pro ten tier A, to znamená procesor, který licencujete, má maximálně 6 jader. To procentuální zvýšení je stejné, to znamená, že i pro tier BC bude to navýšení zhruba 10%. Myslím, že u toho standardu to není úplně 10%, že to je asi 7%. Je to necelých 7%. U Enterprise je to 10% navíc a Enterprise Plus je nová edice, takže tam je cena stanovena na 41 600 Kč per CPU. Jo, takže na jedno a v týru A, takže v týru B, pokud máte víc než 6 vlastně CPU do 12, tak tam už to bude stát nějakých 62 400 na procesor, takže to se vyplatí zejména opravdu tomu, kdo má velké množství dat, které potřebuje přehrávat někam jinam a využije tu van akceleraci, nebo kdo chce dělat často zálohy za využití těch snapshotů. Tady vlastně s tím, že se budou zvyšovat ty ceny, tak je tady jedna pozitivní zpráva, která teda platí, rozvěděl jsem se ji včera, a to, že se nebude zvyšovat cena u Essentials balíků, protože ta se zvyšovala vlastně někdy v únoru, takže Essentials balíky zůstanou na stejné ceně, což si myslím, že je poměrně dobrá zpráva, protože těch zákazníků právě s tím Essentials balíkem máme poměrně hodně, a řada dalších zákazníků o něj má zájem, takže kdo o něj stojíte, tak ho budete mít k dispozici za stejnou cenu i po 30. červnu. To je informace, která platí teď, doufám, že nedojde k žádné změně. Nicméně pro ty z vás, kteří by chtěli ušetřit nějakým způsobem, tak máte několik možností. Buď můžete samozřejmě i tu verzi standard, máte teďka za lepší cenu, takže nakoupit edici standard, pokud ji ještě nemáte. Pokud byste chtěli jít na edici Enterprise, třeba upgradeovat ze standardu nebo koupit novou, udělejte to nyní, protože ušetříte na tom 10%, ať už z toho upgradeu nebo i z nové licence. A zároveň nakupte si maintenance na co nejdelší dobu. Jo, to znamená, protože ten maintenance, tím, že naroste cena základní licence, tak maintenance, předplatné a podpora se následně odvíjí od nějaké procentuální hodnoty ceny licence. Takže jestliže teďka stála licence nějakých 23 660, tak maintenance stál zhruba 4732, je to pětina, 20%. Teďka vlastně bude stát už ale 5200, takže ušetříte vlastně 500 Kč na jednom CPU za jeden rok. Jo, ušetříte. A navíc, když si koupíte ještě na nějaký roky dopředu, tak tam ještě vím zvýhodňuje o další procenta jakoby za to, že si to předplatíte. Za rok je to 7%, za dva roky dopředu je to 15%. Takže ideální možnost nyní ušetřit. A co je hodně důležité, tak to je, že když máte edici Enterprise, a to ať jste stávající zákazník, nebo si ji právě chystáte koupit, tak když si ji koupíte, tak budete mít nárok na upgrade na Enterprise Plus s tím, že maintenance, kterou k tomu máte zakoupenou, vám bude platit po stejnou dobu i pro Enterprise Plus. Důležité tedy na tom je to, že když si například nyní koupíte Enterprise Plus edici, nebo si jenom prodloužíte maintenance, už jste zákazník, který Enterprise má, a jenom si prodloužíte maintenance, například na 5 let, tak vy za těch 5 let ušetříte na maintenance, tady pro tenhle ten případ, že máte tier A, když to spočítám, tak je to nějakých zhruba 8320 se bude platit maintenance na ten Enterprise Plus, s tím, že na 5200 se platí na Enterprise, takže tam je rozdíl nějaký 3120. Dejme tomu, že máte 6 soketů, nebo 8, jo, protože pro 6 by vám stačil samozřejmě Essentials, takže máte 8 soketů krát 3120, to
to je úspora na rok, a když to vynásobím 5, tak je to asi 125 tisíc. Jo, takže vlastně tím, že vy si teďka byste si prodloužili maintenance u vaší edice Enterprise, nebo si koupíte jakoby software v edici Enterprise, tak můžete upgradeovat na Enterprise Plus, můžete využívat vanovskou akceleraci zálohu ze snapshotů, a když si to prodloužíte třeba na 5 let, tak můžete ušetřit až 125 tisíc jenom na těch obnovách toho maintenance. Samozřejmě následně, pokud to budete chtít používat, už budete muset platit tu cenu vyšší, ale tam je zase otázka, co za 5 let bude, co bude k dispozici za software. Je to na zvážení, pokud budete mít zájem, udělám vám na to dát samozřejmě nabídku. Tak, jdeme do finále pomalu. Co se týká aktuálních promo akcí, tak to už jsem zmínil. Možnost získání edice Enterprise plus aktivní maintenance Enterprise. To je jasná věc a samozřejmě úspora nákladů při zakoupení maintenance na další roky dopředu už nyní. To znamená, pro Enterprise koupíte maintenance i pro standard, tam ta cena jde nahoru podobně, takže ušetříte, když si teďka prodloužíte maintenance na výsled dopředu, tak vždycky ušetříte. Ještě je tady jedna promo akce, že když si zakoupíte Veeam Essentials v edici standard nebo Enterprise, právě ještě do 30.6., tak u standardu získáte plus 3 měsíce maintenance navíc a u Enterprise plus 6 měsíců navíc. Všechny tyhle ty promo akce najdete u nás na webu na oldanygroup.cz/go/promo, kde mimo jiné je i řada aktuálních promo akcí, které běží nyní na produkty IBM, na VMware, na Dell a další. Jo, mrkněte tady na tuhletu adresu, pokud by vás aktuálně něco zajímalo, jsou tam poměrně zajímavé promo akce k dispozici. No, co se týká dostupných zdrojů, tak produktová stránka na našem webu, která ještě není aktualizovaná na verzi 7, protože ještě nejsou finální podklady. Nicméně můžete přímo na web výrobce veeam.com/cz, kde najdete v češtině informace, nevím, jestli už jsou v češtině pro verzi 7, protože se ty informace si přečítám v angličtině, takže nemám k dispozici informace o té české verzi přímo. Nicméně o těch novinkách ve verzi 7, o těch dostupných funkcích a veškerých informacích, tak máte nejlepší informace na té URL adrese, kterou vidíte. Tam na tom uvidíte vlastně postupně jednotlivé, protože Veeam uvolňoval informace o těch novinkách v čase, tak uvidíte tu timeline, vlastně kdy byla jaká novinka uvedena, a jsou k tomu třeba i videa, takže tam jsou ukázky, jak to bude vypadat. Takže pokud by vás zajímalo něco detailnějšího, co se nedá nacpat do jednoho webináře, ale je skutečně potřeba k tomu věnovat větší množství času, tak Veeam tam tyhle ty informace dodává. Jinak ještě jsem tady neuvedl, že i Veeam jako stát pořádá také svoje webináře, které prezentují, některé z nich jsou prezentovány i v češtině Pavlem Horákem nebo Petrem Švábem, což jsou techničtí konzultanti právě v tom týmu pro Českou republiku, takže tam můžete mít i webinář k dispozici v češtině také. No, co se týká uvedení na trh vlastně té verze 7, tak není známo přesné datum. Odhaduje se, že to bude během léta. Já předpokládám, že to bude někdy ke konci srpna. Potom už jenom tady pár informací a budeme pomalu končit. Takže já bych vám tady rád nabídnul samozřejmě služby v oblasti Veeam produktů, a to je vlastně nějaká možnost konzultací, jestli je to pro vás vhodné, jaké vlastnosti, co byste jak měli nasadit, udělat analýzu vašeho prostředí, návrh toho řešení celého, můžu vám udělat předběžnou kalkulaci, pokud potřebujete třeba do nějakého projektu. Nabídku vám uděláme, zadávací dokumentaci, to znamená technickou specifikaci, pokud potřebujete do výběrového řízení, pilotní projekt vám můžeme zrealizovat, to je u těch větších nasazení poměrně třeba stěžení, abyste si mohli vyzkoušet, které ty funkce jsou k dispozici. Samozřejmě software je možno vyzkoušet, jsou tam trial verze. Jo, takže vy můžete si ho zdarma vyzkoušet na dobu 30 dnů, nechá se to prodloužit.
ten software vám jsme schopni dodat. Jsme schopni vám na větší projekt udělat i velmi zajímavé ceny, jsme schopni vám ho naimplementovat, zaškolit vás do té obsluhy a případně pokud byste potřebovali pomoc, tak vám jsme schopni pomoct i se správou toho řešení. Rád bych vás upozornil na možnost zaregistrovat se u nás na webu do newsletteru, kde si můžete na adrese oldanigroup.cz/go/nl jako newsletter, nebo to najdete přímo na webu v menu, když půjdete, se můžete zaregistrovat, jediný povinný údaj je vlastně e-mailová adresa, vyberete si tematický okruh, třeba webináře, a budete dostávat pouze informace o probíhajících webinářích, nebudete dostávat nic jiného. Pokud by vás zajímaly i promo akce, zaškrtnete informační newsletter a budete dostávat newsletter. Řada z vás od nás už nějakým způsobem newsletter dostává, nicméně pokud chcete dostávat vyloženě třeba i ty webináře, které neposíláme na všechny zákazníky, zaregistrujte se prosím zde a my vám budeme posílat přímo konkrétní informace na webináře, které budou následovat. Slíbil jsem vám něco navíc, tak tím navíc je informace o tom, kterou možná už víte, možná ne, že Microsoft oznámil konec podpory Windows XP na 8. dubna 2014, což znamená, že od tohoto data nebudou vydávány bezpečnostní záplaty, což jakoby zavdává předpokladu, že bude docházet ke zneužívání chyb, které v tom systému jsou, buď které jsou už nyní známy, ale ještě jakoby těm útočníkům jsou známy, ale ještě nezneužili a Microsoft je do té doby nestačí opravit, anebo budou objeveny až následně a ty záplaty už prostě nebudou vydávány, budou vydávány záplaty pouze, když máte nějakou konkrétní smlouvu s Microsoftem, která stojí strašně moc peněz jako a samozřejmě vyplatí se maximálně nějakým korporacím, možná ještě ale levnější přejít na systém nový. Pokud byste chtěli pomoct s přechodem na nový systém, jak sedmičky, osmičky, obraťte se na mě, můžeme vám pomoct vlastně s tím, jak to technicky řešit, můžeme vám navrhnout řešení pomocí třeba terminálových služeb pro některé uživatele. Jsme schopni vám dát nějakou zajímavou cenu na ty licence nové. Aktuálně probíhá v těch promo akcích, byste taky našli nějaká akce na 15%, myslím, sleva na Office. Jo, nebo něco takového, takže tohle to všechno zase najdete i na promu, můžete se na mě obrátit. No, co se týká dalších webinářů, tak tento webinář bude ještě určitě opakován. Chtěl bych ho zopakovat ještě v posledním týdnu v červnu a potom v červenci vlastně, až už bude platit nebo společně s uvedením té verze 7. Dneska o 14:00 bude webinář týkající se řízených Wi-Fi sítí, který byl odložen, takže pokud chcete, můžete se zúčastnit, budeme ho samozřejmě zase ještě znova opakovat a připravujeme pro vás webinář, který ještě není uveden přímo na té stránce webinářů, ochrana firemní sítě za pomoci firewallu nové generace, poměrně zajímavé věci, jedná se o aplikační firewally, které dokáží zakazovat, povolovat provoz pro jednotlivé uživatele, dokáží identifikovat provoz konkrétní aplikace, například, že se jedná o Skype, že se jedná o Facebook. Na Facebooku můžete například i zakázat jenom určité stránky nebo povolit naopak určité stránky a podobně. Takže poměrně zajímavá věc. Sledujte, zaregistrujte se do newsletteru, sledujte nás na Twitteru nebo na Facebooku, nebo sledujte stránku oldanigroup.webex.com, kde jsou vlastně ty webináře, kde se na ně můžete následně potom i zaregistrovat. Já vám děkuju za pozornost. Tohle je ode mě pro tento webinář všechno. Zde jsou ještě uvedeny adresy na Twitter a na Facebook, kde nás můžete najít a následovat. Budete dostávat aktuální informace. Nedáváme tam pořád něco, nesypeme tam
jednu zprávu za druhou. Snažíme se dvě, maximálně tři zprávy týdně, pokud vůbec, pokud je něco, nějaká informace k dispozici, takže pokud budete mít zájem. Děkuji moc, že jste se zúčastnili dnešního webináře. Ukončím pro teď nahrávání a ponechám ještě nějaký čas, pokud by se chtěl někdo na něco zeptat, a jinak se s vámi budu těšit na setkání při dalším webináři, buď dnes odpoledne, anebo na nějakém jiném. Děkuji.